Já vás zdravím, dobrý den, vážení diváci a sledující. Dneska jsem tady s druhým dílem příběhu pana Žižky, který tady se mnou. Já vás zdravím, dobrý den. A děkuju, že jsme se zase mohli potkat a pokračovat v tom hruzostrašném příběhu, který nám tady vyprávíte. Já divákům jenom připomenu, že v tom prvním jsme si řekli, co všechno následovalo těsně před rozvodem i během rozvodu, co se dělo po rozvodu, co se týkalo různých vydírání, vašich vyšetření, kriminalizace, pokusů o kriminalizaci, o vašich chybách, které jste udělal, i o dalších věcech, které následovaly a které byly, řekněme, poněkud i divné a které se hlavně týkaly vaší dcery Marušky a velice, velice choulostivého tématu možného zneužívání. Skončili jsme tím, že jste určitou chvíli, určitým momentě, a tím asi začneme, tím momentem dneska vzal Marušku a oznámil jste OSPODu a nevím, patrně asi a její ženě, že odjíždíte do určité doby než s Maruškou, abyste ji ochránil. Někdo vás zastupoval, někdo vás chránil. Bylo vyhlášeno pátrání a následně jsme se zmínili o tom, že vznikla jakási reportáž v televizi u pana Klímy, která vás očernila a vylíčila jako toho nejhoršího otce. Tedy zeptám se, pan Žižka, ten moment, kdy jste se rozhodl, že odejdete s dcerou, abyste ji ochránil, tak jak jste to podal, co bylo tím momentem? No, bylo to, jak jsem posledně říkal, jak vlastně ta Maruška ze spaní vykřikovala tyhle ty věci a potom, když jsem viděl jako nečinnost, laxnost toho OSPODu a to, jak se vlastně... Pardon, já do toho skočím, jenom ať připomeneme divákům, protože ty díly nejsou hned po sobě. Co vykřikovala z toho spaní? Dane, ne, mě nechci. Ten Dan byl kdo? To je otčím. Otčím. Nechci. Když to vykřikovala, ptal jste se jí? Proč? To bylo v noci, takže ona vlastně, my jsme ji jako zbudili. Takže vás to jenom vyděsilo prostě. A vlastně jsme ji zbudili a nechali jsme ji samozřejmě jako spinkat dál. Dobře, rozhodl jste se, tedy patrně jste si dal všechny ty věci asi tak nějak dohromady. Ano, protože pokud vlastně OSPOD je nečinný dlouhodobě, tam se někde ztratí trestní oznámení, jo, a po zkušenostech, které jsem měl s předchozíma různýma vyšetřením policie olomoucké, tak mi bylo jasný, že se to zase bude chtít nějakým způsobem. Neměl jste tu důvěru prostě. Zamíst a hlavně ten stát selhal v ochraně jako Marušky. Ten OSPOD jim měl hlavně chránit a nenechávat neustále v rukách vlastně podezřelých osob, když on disponoval těmi důkazy, OSPOD disponoval tehdy těmi zprávami z té gynekologie, jo, a stejně ta kolizní opatrovnice Fuglíková neudělala utr nic. Naopak potom my jsme si vlastně na ní stěžovali, kde jsme částečně byli úspěšní a oni z toho případu odvolali, jo, protože tam vlastně jí vytkli tři chyby, že se nesnažila přivést rodiče k dohodě, že neměla vytvořený ani individuální plán ochrany dítěte. A ještě co vám už teď po hlavě neřeknu. Jasně. Co teda následovalo? Vy jste tak, my jsme odjeli. A kam jste odjeli? Že to vzhledem k tomu, že nám dost lidí pomáhalo, takže nechci jasně, se blížit. Jasně, rozumím. Pohybovali jsme se vlastně na území České republiky. Bylo vyhlášený pátrání. Ano, no a nás nemohli najít samozřejmě, protože lidi, jsem se vždycky jako, obrátili jsme se na lidi, kteří tu kauzu znali, kteří dlouhodobě tu kauzu znali, jo, a kterým nebylo lhostejno pomoci, jako
i by to bylo jedno, jestli by to byl otec nebo matka, jo, prostě v prostě takové situaci, jo, kdy i já bych jako člověkovi pomohl, pokud by byl v takových problémech, jo, prostě s tou... Bylo vyhlášené pátrání po Marušce i po vás? Po mně jako, ne. Po vás ne? Ne. To bylo zvláštní, že po mně ne. Proto se na to ptám, a zdá se mi to zvláštní taky. Jenom po Marušce. To znamená, že matka nepodala trestní oznámení, že podala, stalo? Ne, nepodala to ona, podala to teda Macura, ten otčím. Ten otčím. Podal ten trestní oznámení, že jste unesl Marušku. Ano, ano. Ale po vás nebylo vyhlášeno pátrání. Ne, nebylo oficiálně, jestli bylo někde neoficiálně, jasně, jasně, možná, ale oficiálně nebylo. Ne. Dobře. A jak to nakonec teda skončilo? Jak dlouho jste byli pryč? Byli jsme necelé 4 měsíce pryč a nakonec nás udali jedni Češi, že my jsme byli na návštěvě jako na chvilku známého jako na Šumavě, jasně, v Německu. Jasně. Jo, no a to bylo vlastně, co mezi tím byly 3 reportáže od toho Klímy. To už bylo během těch 4 měsíců. No, to bylo v rychlém sledu ty reportáže. Ale tak ono to bylo zřejmě z toho důvodu, že prostě nás nebyli schopni najít, že nás jako nikdo nechtěl udat, jo. Mm-hmm. A tak vlastně, když člověka uděláte pomalu netvora, jo, tak se vždycky najde někdo, kdo... Ale kdo toho netvora z vás udělal? Přece pan Klíma musel mít ty informace, ne, také. Tak to, když se podíváte na nějaký ty, já jsem viděl jeden díl, nebo 2 díly, jsem tuším viděl ten první a poslední, tak on tam třeba prohlašoval, že prostě jako matka nám sice to ničím nepodložila, ale říká to tak, že jí budeme věřit. Mm-hmm. Jo? V podstatě, ale to není první reportáž proti otcům namířená, že on vlastně měl problémy i na Primě, jak měl nějaký ten svůj pořad, že dělal tendenční reportáže proti těm otcům, mm-hmm. jo, a nějak snad Prima za to dostala i pokutu, protože jako si stěžoval na té Rady pro rozhlasové vysílání, mm-hmm. a snad měl by ten pan Klíma odejít jako z té Primy, protože už to bylo neúnosné, už to bylo víc. Mm-hmm. Jo, nejsem první případ, kde by něco takového dělal? No určitě, ale je to, musí se samozřejmě postupovat podle nějakých pravidel, že pan Klíma je velice vážený, jako vážený novinář, jo, čili, no. Ale jasně. Možná kdysi byl vážený, ale já jsem ho taky měl jako ikonu, jako pravdy, jo, ačkoliv můj zástupce mu nabízel důkazy o tom, co se dělo doma, tak on říkal, všechno, že ho to nezajímá. Že prostě jediný, co zajímá, kde jako dcera je, že ho nic takového nezajímá. Předkládal mu důkazy o tom křivým obviňování a tak dále. On nad tím má ve rukou, že to je běžná věc, že to je dneska úplně normální, že se takhle jedná o rozvodu. Což mě přijde jako hrozné, prostě když tohle toto někdo řekne, když toto řekne novinář. No běžná věc to možná je, ale zajímat se s tím, když už teda někoho černím, tak bych jo, ale asi on tam zajímal. Prohlásil, že dělá reportáž prostě na zakázku matky. Jo? Na zakázku ano, matky. Ano, ano. Oni tam vlastně nazval zoufalou matkou a pak si z ní vlastně někteří dělali legraci. Jo, ji nazývali zoufalá matka v úzovkách, protože byli obeznámeni jako na Facebooku v těch skupinách s některými okolnostmi, skutečnostmi. Mm-hmm. Třeba pár lidí, co mě pomáhá, jo, protože člověk potřebuje hodně, jako řekněme, skoro tým. Jo, takže jsou obeznámeni i se spisem opatrovnickým, mm-hmm. jo, a věděli velice dobře prostě, že něco jiného je jako v té televizi, že tam jako vykládá a prostě ta pravda je naprosto jako jiná, která se odráží v těch důkazech. Tomu samozřejmě rozumím a my se budeme tím zabývat všema těma věcma. To tedy, přijela policie? Nepřijela policie vůbec. My jsme byli udáni tam, kam jsme vlastně chodili, kde se vlastně těm lidem se Maruška svěřovala, že se bojí vrátit zpátky, že se bojí babičky a Dana. Mm-hmm. A když si vzpomenu na to, že tam ještě jí pouštěli muziku, dostala od nich zmrzlinu, mm-hmm. a pak byli schopni nás prostě udat. Mm-hmm. To přijela matka jednoho dne, 23. března. A vzala si. A my jsme z toho byli v šoku, že když se tam najednou objevili a jsme zazmatkovali a místo toho, aby jsme v baráku zůstali, kde by teda musela přijet policie a patrně i nějaká sociálka, mm-hmm. ale ten strach prostě z té mm-hmm. matky, jak kdyby
byl větší, jo? Takže jsme udělali tu chybu, že jsme vyběhli ven. Nevěděli jsme, že jich je tam víc, jo? Protože ona odešla k autu, my jsme mysleli, že jsou jenom dva. A z ničeho nic se tam objevil jako Macura, protože ten otčím. A Maruška vykřikla, Dane, já nechci, a skočila mi do náruče a začala plakat. A my jsme ji pak museli nechat dýchnout respirátorem, že to bylo poprvé za ty 4 měsíce, co se začala dusit, jo. Protože ona má jako astma, přitom s náma vůbec se nedusila. Rozumím. Že to astma, že je i jako podpořený psychického. Stresem, psychické, ano, přesně tak. Takže začala plakat prostě, že nechce, že tam prostě nepůjde zpátky. Takže já jsem prostě úplně zazmatkoval, odešli jsme prostě zadem. Tam nás jako drapli, Marušku odvezli. No a my jsme vlastně nevěděli, co máme dělat, protože to byl šok. Panečka, napadlo vás během těch 4 měsíců navštívit odborního soudního znalce, dejme tomu nějakého oboru psychologie a tak dále, tam byl, a nechat si udělat nějaký posudek? Tam byl problém v té věci, že tím, že my jsme byli v tom pátrání, takže by... Že by musel, ano, musel to oznámit. To oznamovací povinnost, to byl jako problém. A to chápu. A následně tedy žádat tady toto psychologické vyšetření, ať už přes OSPOD nebo soud, který vydal nějaké předběžné opatření a tak dále. No, tam byly předtím posudky opatrovnické, kde teda mě znalci nikdy neviděli. Přesto mě přisoudili blíže nespecifikovanou a nikdy nevylečitelnou duševní chorobu. A ne, nikdy vás neviděli? Ne, vůbec mě nevyšetřovali. Nikdy nevyšetřili. A to použil ten... Opatrovnický soud to použil. Jo, takže oni ten posudek nechal udělat opatrovnický soud. Ano, ano. A ti lékaři vás vyšetřili, napsali posudek, aniž by vás viděli? Ano, přesně tak. A soud to použil? Ano, soud to použil. A ví soud, a řekli jste soudu, že nikdy... Jak soud na tohle reagoval? No, tam v soudním spise je i komunikace mezi soudkyní a těmi znalci. No. Kde teda ti znalci navrhují, že ten posudek udělají bez dcery a že nejlepší by bylo, aby ten posudek udělali úplně beze mě. Jak můžou udělat znalci posudek nemůžou, na vás, nemůžou. Bez vás? No, vy jste si stěžoval. No, podalo se i trestní oznámení. No, jasně. Šetří se to vlastně 2 roky. A ještě pořád to je teď pořád aktivní. Se to šetří, dokonce policie oslovila etickou komisi, Českomoravskou psychologickou společnost jako etickou komisi, ano. Která dali jako autority nejvyšší, dali jako dobrozdání, že je nepřípustné, aby psycholog dělal jakékoliv posouzení na člověka, koho nikdy neviděl. Přesně tak. No. Policista mi sdělil, to jsem si pořídil teda tajnou nahrávku, že chtěl znalce stíhat, jako ano, na 160 jasně, za křivý jasně. posudek, ale že státní zástupkyně mu to nedovolila. Která státní zástupkyně? Ježišmarja, nechci, jestli to byla státní zástupkyně Švrčinová, ale jo. Nejsem si jistý. Teď dobře, tak jménem. Pokud si nejste jistý, tak... Nejsem. Takže nechci, ta nechtěla to stíhat. Že nejdřív budou vyhotoveny teda nové revizní posudky, jo? Přitom on byl názoru, že není potřeba. No jasně, ten skutek je někde jinde. Ano, přesně tak, jo. Takže to je opětovně další takový kamínek do té mozaiky, že v té Olomouci se snaží... Myslíte si, že v tom má prsty manželka nebo potažmo pan Rybík? Řeknu to tak, musím použít zopatrné slovo. Z největší pravděpodobností ano. Jo, a jsem přesvědčen, že z největší pravděpodobností tam je snaha a vliv prostě veškerou tohle z toto zamest pod koberec a že už se ty orgány začínají krýt jeden přes druhého, protože pokud by jim totiž ty posudky spadly, tak jim se to celé sesype. A ty posudky jim přece musí spadnout, to je přece... Víte co, já vám to řeknu tak, já jsem si myslel lecos, jak ta kauza začala. Vždycky jsem četl o tom, že se korumpuje, ovlivňují lidi nahoře. Ale teď už vím, že to, co se děje někde v Praze nebo ani kdekoliv jinde, že se děje na okresech, že se děje na kraji, že se to prostě děje všude. Mm-hmm.
No, to je velice zajímavé. Jak dlouho to vyšetřování teda tady tato... Dobře, státní zástupkyně odmítla stíhat, ano, tedy... Že nejdříve se udělají ty revizní posudky. A ty revizní posudky se dělají. Ty revizní posudky se dělají. To znamená, že vás už někdo... No, teprve já tam mám jít. Máte tam jít. Ano, přesně tak. Dobře, tak podali jste aspoň stížnost? Podala se hromada stížností. Okres to samozřejmě vyřešil, že o nic nejde, no a kraj to vždycky, respektive všechno končí u paní státní krajské zástupkyně Komárové, která to, co rozhoduje policie, nebo prostě jasně, to vždycky jako zakryje, že všechno v pořádku. I můj advokát, vlastně pan Brána. Paní státní zástupkyně Komárová je ta, co už jako v těch, co jsme se bavili v minulém dílu, to je ta sama, ne? Ne, to byla Křížková. Jo, Křížková, pardon. Jo, a ta vlastně na tom kraji to všechno posvětí, že vlastně všechno v pořádku. A to tam psal několikrát i vlastně můj advokát pan Vrána, který mě zastupoval v následních těch trestních věcech, jo. Ano, ano. A v podstatě všechno vždycky jako je v pořádku. A lidově řečeno, že tam hodně toho je naplácáno, ale ta podstata v podstatě žádná nikde není. Rozumím, no. Jo? Dobře, tak tady v tomto případě to bude postupovat, můžeme to sledovat společně. Že vás přeruším, nakonec i pan Kozelka o tom taky napsal článek. Jo, prostě jdete a doporučit jít znalci, že jsem nebezpečný vlastně pro dceru. No, to určitě, no, protože vaše dcera může samozřejmě teď taky trpět, že jo? Pokud by pokračovalo v tom, pokud by ten předpoklad byl, že se tam skutečně něco děje. Jak tam k vymývání mozku samozřejmě jako dochází, protože jsem v kontaktu. Dceru teď dostáváte? Nebo ne, já už jsem ji vlastně, jsme se 17 měsíců neviděli. A to, že se neuvidíte, to bylo rozhodnutí soudu? Nebo ano, soudu. Na základě toho, jak jste s ní odjeli? No a taky na základě těch posudků. Na základě těch posudků. Mm-hmm. Podalo se několikrát předběžné opatření, vždycky to bylo zamítnuto a my jsme vlastně i se zástupcem toho názoru, že oni to drží takhle, aby prostě Maruška nám něco neřekla. Co se a tam 17 udělo. Měsíců u dítěte může znamenat jako hodně. No. To je v podstatě, a ještě když na něho působí. Na to dítě. No jasně, chápu. Dobře, takže to je, situace je taková, že tedy dnes teda nějakým způsobem pokračuje, budou se dělat teda posudky na vás, ty druhé, soudní znalci počkají teda asi, jestli budou stíháni nebo nebudou, nebo budou muset počkat, jak se rozhodne v této věci. Takže to v podstatě dá se říct, že tento příběh ještě nemá konce samozřejmě. Ne, nemá konce. Vlastně chtěl bych navázat na ten rok 2019. No. Začal se šetřit to vlastně to týrání. Dostala to na stůl policistka Špicerová z obecné kriminality v Olomouci. A je tam paradoxní jedna věc, že policistka Špicerová dělala v roce 2017 na hospodářské kriminálce, kde v dalším případě to taky byli oznámit, že ji zneužívám opět na hospodářskou. Jo, že oni tam vlastně byli dvakrát nebo snad třikrát, vždycky šli na hospodářskou kriminálku, což už... Jako... To jsme si řekli, že možná je... Já vím, ale pokaždé chodí to... na hospodářskou kriminálku, když velice dobře ví, jí musel i jejich zástupce rytíř jasně sdělit, že je to obecná kriminalita, jo, protože hospodářská, no ona byla, ta Špicerová byla v jednom případě, asistovala u prohlídky na gynekologii jako policistka, jo, takže velice dobře věděla, že tam to křivé uvolňování bylo. No a abych se nedostal informacím z toho vyšetřování, tak ustanovili dceři kolizního opatrovníka z řad advokátů. Trvalo zhruba 2 měsíce nebo jak dlouho, než se advokátovi mému povedlo zjistit, kdo to vůbec je. Tak můj zástupce v opatru Robert Janda ho oslovil a chtěl po něm vědět, jaké učinil kroky k ochraně jako zvlášť zranitelné oběti.
že my jsme dávali návrhy, ať je teda v neutrálu, kde s ním budou pracovat jako odborníci a oni jsou schopni v rámci hry prej zjistit i po strašně dlouhé době prostě, co vlastně tam bylo. Samozřejmě na ty návrhy nikde nepřistoupil ani policie, ani státní zastupitelství, ani soud. A ten kolizní opatrovník nakonec se té funkce zřekl. Vzdal se toho. Advokátovi mu napsal, když po něm chtěl také, jako jaké učinil kroky, tak mu měl napsat, že policie po něm nic nechtěla, že žádné kroky nečinil, že prostě policie ho nikdy nevyzývala, aby něco dělal. Tak jmenovali tam někoho jiného, ale toho už nám neřekli. My jsme se půl roku snažili, advokát psal na zastupitelství a všude možně, kdo je teda kolizním opatrovníkem. Nikdy mu na to nebylo odpovězeno. Stalo se až tak skoro po 3/4 roce, kdy už ta věc teda byla odložena, založena, že k žádnému týraní nedocházelo, že mu přišel ze státního zastupitelství dopis s tím, že tam byl jmenován. Mluvíme o týrání ze strany rodiny matky. Rodiny matky, toho Dana nebo toho podezření. No. A tam teda z toho vyplynulo, že ustanovil jiného, který po týdnu se toho vzdal. Pak ustanovili další, která byla po 2 týdnech, nebo takhle, ona byla ustanovená. A po 2 týdnech od jeho ustanovení bylo to oznámení založeno. Ona ještě, ta paní advokátka, podávala stížnost proti tomu. A jak jsem s ním mluvil, tak mi řekla, že tu stížnost podala z toho důvodu, že z toho torza, co jí ukázali toho spisu, že teda neviděla celý spis, že jí odmítli ukázat, jak zpřístupnit celý ten spis, že z toho torza jako je přesvědčena, že tam docházelo k týrání a zneužívání. To znamená, že musela vidět možná nějaký posudek nebo výpovědi, něco takového. To vám neřekla? Ne. Jo, a že podala stížnost, která byla samozřejmě zamítnutá. No a tu poslední kolizní opatrovnici z rad advokátu, to ta policijská Špicerová poslala to na úplně scestnou adresu, kde to nikdy nemohlo dojít. Přitom je toho prvního, toho posílala ještě, jak jsme byli pryč, to poslala na správnou adresu. Před volánkem je posílala na správnou adresu. Ale? A zrovna toto, že se údajně spletla, čemuž vůbec nevěřím. Jo, to je úplně nesmysl. Prostě nechtěla, protože jí bylo jasné, že zase bychom chtěli vědět, jaký výčet těch úkonů kdo udělal. Jo. Samozřejmě. My jsme se teda obrátili i na Českou advokátní komoru ohledně toho prvního opatrovníka. Jenomže on mezi tím skončil, takže oni už to nemohli šetřit, protože vlastně přerušil, ušel do penze, že to byl nějaký starý pán. Takže to je v podstatě další takový vodítko, že tam byla snaha, aby jsme se k ničemu nedostali, aby to zametli pod koberec, jo? Protože my jsme tam dali hromadu důkazů, jenomže co když ty důkazy tam nemusí být? Chápu a na všechny se nějakým způsobem budeme teď postupně soustředit a postupně dívat. Rozplétat je. Myslíte si, že, nebo aspoň tak jsem to prostě pochopil, že tady ta snaha prostě zamést ty věci pod koberec, nevyšetřit je, dejme tomu, důsledně, nebo skovat všechno, je skované v té rodině prostě manželky, to znamená to jejího přítele, nebo manžela, už nevím, toho Dana Macury a potažmo pana doktora Rytíře. Tak aspoň to chápu nějak, jak mi to tak vysvětlujete, i to směřování na tu hospodářskou kriminal a tak dále. Všechny, myslím, ty oznámení na vás, co chodili a další věci, i ta snaha té kriminalizace, mimo teda tu jednu, která se označila jako chybu, a já to dokážu takhle chápat, že to chyba asi byla, ale tak samozřejmě jste si nesl za to zodpovědnost, tak ale všechny ostatní snahy vás kriminalizovat tak nedopadly v podstatě. Byly to jenom snahy, říkám to dobře. No, protože já jsem se bránil. No jasně, samozřejmě. Takže, ale už jenom to, že vám vlastně vytvoří... Ale zase na druhou stranu se daří
Co se týká, podle vás teda, co se týká toho zametání pod koberec, to se jim daří docela dobře. Ano, to zametli, co se dalo, a já si myslím, že tam prostě k nějaké korupci, případně klientelismu došlo, protože to opravdu, jako není to možné. Není to možné. Ne? Není to možné, aby se tohle toto tam dělo. A věci vždycky dostávají na šetření stejní policisté, rozhodují o nich, řekněme, stejní státní zástupci. Jo? Že nevím, jak funguje teda rozběh práce, nebo nefunguje rozběh práce. Notabene, když jsem podal i já na tu státní zástupkyni Křížkovou trestní oznámení z nadržování, ano. Na policistku Špicerovou trestní oznámení z falšování důkazů, tak vždycky všechno vyhodnotili jako stížnosti. Nikdy prostě nedošlo k tomu, že by to někdo jakkoliv chtěl prošetřit. Pokud podáte trestní oznámení, tak ho nemůžou vyhodnotit jako stížnost. Ano, oni to vyhodnocují jako stížnost. Dobře, možná se budeme muset zeptat ještě právníků našich, jestli to takhle vůbec možné je. Já prostě, jo, prostě když to parafrázu, to, co padala kdykoliv na mě, a že to taky bylo požehnání, jo, ale to tady nemá smysl, aby jsme tady seděli tady rok. Jo, to, co podala bývalá žena, to se vždycky prošetřovalo. A to, co jsem třeba podal já, tak se to prostě nenechalo prošetřit vůbec. Nenechalo prošetřit vůbec. Jo? Ne, že by to někdo prošetřoval, ale nenechalo. Jo, ono je to logické, protože pokud bych začal mluvit já, začal bych mluvit třeba partnerka, nebo i ten pan Janda, nebo i kdokoliv jiný, a začali jsme tam předkládat ty nahrávky, důkazy, nahrávky, jo, prostě co máme, tak už by to někde bylo zanesené, už by nebylo tak jednoduché. Ty nahrávky máme i my, že jo? Ano. Což by se nedalo jednoduše už jako říct, že se nic není, jenomže když se nic neprošetřuje, nikde nic nefiguruje, tak vlastně nikdo o tom nemůže ani vědět. Jo? Chápu. Já si myslím, že jak se tím naši právníci a jako kolegové, s kterými jste jednal, začnou probírat, tak začnou samozřejmě konat tak, jak mají, ale určitě budeme pořád nějakým způsobem v kontaktu, protože ten případ je dlouhý. Celý ten příběh je dlouhý, ale my musíme z podstaty činnosti nadačního fondu musíme samozřejmě se předně zajímat o Marušku. Jasné, že? Protože je to dítě, které může být, já neříkám, že je, vy to taky tvrdit nemůžete, můžete být o tom přesvědčen, jste otec, naprosto to chápu, a já kdybych byl na vašem místě, tak bych se choval buď stejně, nebo možná ještě tvrdějíc a přísnějíc, ale jako samozřejmě, pokud jde rodiči a otci o dítě, navíc v takové věci, kdy jde o zneužívání, tak to je něco šíleného. Takže my se musíme v prvé řadě soustředit na tyhle věci, které se týkají Marušky, a pokud možno udělat všechno pro to, aby co nejdříve by byla Maruška ochráněna. Ale od toho jsou advokáti nadačního fondu, aby postupovali tak, jak se postupovat má, samozřejmě podle zákona, a využili všech možností, které jsou. My samozřejmě budeme diváky naše, který je samozřejmě hodně, a ten dosah náš je obrovský, takže budeme jim o to informovat. Já je samozřejmě tím a i všechny vyzývám, že kdyby náhodou měl někdo nějaký informace nebo důkaz o tom, povědomí o všechno o tom, co pan Ježiška tady říká, ať se to týká pana Rytíře nebo některého z účastníků, ať už policistů nebo státních zástupců nebo soudců, kteří rozhodovali podle toho, co pan Žižka říká, kde pochybili, tak aby se nám ozvali. Pan Žižka, ono se to stává docela často, že když s něčím takovým přijdeme, a vy jste se na nás obrátil taky z toho důvodu, že víte, že dáváme příležitost lidem,
se vyjadřovat věcem, dát to ven, ukázat to veřejnosti. Musí to mít, z naší strany to má jednu jedinou podmínku, že musíte říkat pravdu. Já to teď se neopakuju, ať se neopakuju, ale já jsem to řekl samozřejmě i v prvním díle, kdy jsme spolu mluvili. Já vůbec nepochybuju o tom, že pravdu říkáte. Podle mě jste to řekl i správně tam, kde máte jakousi domněnku, která, tak řeknete, je to domněnka, nebo možná i spekulace, ale ta zase vychází samozřejmě ze všeho, co kolem toho víte, tak to je tam, kde jsou to jasné věci, jakože vydírání nějakým právníkem, bývalým policistou, naprosto jasným. Já teda doufám, že pro toho existuje aspoň nějaký důkaz, aby to nebylo nějak jinak, nebo zkusíme samozřejmě kontaktovat i tohohle člověka, aby se nám k tomu vyjádřil. To je, jako co se týká všech těch věcí, si dovedu představit, že nadační fond se bude angažovat. Patrně asi mimo pohnutky pana Klímy, tam si to dost dobře nedovedu představit, pan Klíma je novinář, má se držet jakési etiky a tak dále, pokud ji porušil, tak se jí musí zabývat ten, kdo samozřejmě má tady tohle hlídat, aby nedocházelo k těmto věcem. Nás to může mrzet stejně tak jako vás. Já jsem ty díly neviděl, já se samozřejmě na ně podívám. Je možné, že získám dojem ještě jiný, než třeba mám teď, ale opravdu, pokud tam došlo z jeho strany pochybení, tak jak říkáte vy, a nebo si myslí i další lidé, tak si myslím, že se i dá bránit i jinak, než jenom tím, že to, protože pokud tam vznikla jakási pomluva nebo něco, tak i proti té se samozřejmě dá bránit. Tak jsem zkoušel opětovně vlastně trestním oznámením, bylo to odloženo. On, novinář, má jakousi právní ochranu, ale i tam má svoji hranici. No, já jsem se chtěl i vyjádřit tomu panu Klímovi. Jak jsme se vrátili, tak jsem mu volal, ano, že už jsme teda jako zpátky, takže bych rád jako promluvil a on řekl, že už ho to jako nezajímá ta kauza, přitom za dva týdny nebo jak dlouho vyšel, udělal další čtvrtý díl teda. A na závěr mi řekl, což mě teda docela jako šokovalo, že já jsem věděl, že mě matka ve spoustě věcech, že, ale já bych to jinak neprodal. A tím se prostě odepsal. Počkejte, on to řekl? Ano, on dělá, uvědomte si, že on dělá pro bulvár. Počkejte, ať bulvár nebo nebulvár, to je jedno. Tohle jsi to řekl v televizi, to je v nahrávce? Ne, v televizi to neřekl. V telefonu? Jo. Vám to řekl do telefonu? Ano. Jo, a já mám vlastně na nahrávání, ano, zařízení v telefonu, a když jsi to nahrál, vlastně volal, tak on řekl, že zavolá za chvilku zpátky, to se mě nahrálo, a jak pak volal za chvilku zpátky, tak ten hovor se mě nenahrál. Tak nevím, jestli existují nějaké aplikace, které zamezují nahrávání. To nevím, to tak dále se nevím, co bych se zeptat kolegu. To se stalo i Robertu Jandovi, jak když jsme byli pryč, tak bývala žena mu často volávala, takže všechno měl poznahrávaný a pak od určité doby už mu to telefon nebylo schopno nahrávat. Nevím, to zeptáme se techniku, jak to je, ale říkám, že vám to řekl, to by byla opravdu síla, no. Ale já jsem to neslyšel, nevím, ale bych to slyšel. Nemám to podložený ničím, jo. Řekl mi to, on samozřejmě to popře, to tvrzení proti tvrzení, takže jako nemám to čím, já to nemám čím prokázat, jo, že mi to prostě řekl. Nemám. Na druhou stranu pan Klíma taky poslouchal jednu stranu a ne vás, jo. No, to je ten problém, jo. Dobře, takže tím bych to asi uzavřel dnešek. Takže, tak jak jsem řekl, tyhle všechny věci se budou dále dít. Děkuji za pozornost, děkuji, pane Žižke, že jste přišel. Já chápu, že je pro vás asi je velice emotivní a možná i nepříjemné mluvit o takovýchhle věcech, ale chápu, že chcete dostat spravedlnost. Mějte se hezky a sledujte nás dál.
Nasledanou.